Ahoj, tady Paura a vedle mě Gimlo. Zdravíme vás z aviatické pouti v Pardubicích, kde jsme pozváni druhým rokem. Máme tady své simulátory, představili jsme pár novinek, o kterých vám poví tady Gimlo. Budeme si všecko ukázat. Tak ahoj, máme zde tady taky nové jakoby, to představení upoutávky, jako vlajky, plakáty a samolepky, které si budete moct odníst od nás jako suvenýr. A zároveň máme tady i další nové přírůstky nových pilotů, i změnu ve virtuální realitě, kde si bude každý moct vybrat z několika strojů, i včetně vrtulníků. Takže přijďte a podpořte nás. Tak pojďme se podívat blíže, co nového máme, krom teda stálice LCD obrazovky, taky poutačů, vlajek, muších křídel. Takže náš stálý půl 10. Pojďme dovnitř. Takže vidíte, že máme narváno, je kolem 1 hodiny. My jsme se mohli teprve teďka uvolnit na oběd. My jsme měli malou návštěvnost, ale teď se to zase uvolnilo. Takže můžete se podívat na Pegase, který má tady svůj počítač, jako takový ukázkový, co ten hardware dovede. Vedle mě je na zkoušku můj počítač, moje sestava. Pak tu máme stálice dvě virtuální reality, kde, jak říkal Gimlo, se dá vyzkoušet nejenom Albatros, ale další multicrew stroje DCS. Takže naše sestavy končí tady. Jako obvykle máme představenou i projekci vlastní, zase s mikrofonem a s ukázkou. A tamhle ještě v neposlední řadě náš nový poutač s informacemi jak o nás, tak i o DCS-ku. Takže všecko jsme si takhle na ten druhý rok připravili, abychom byli lepší. Ještě můžete přijít v neděli, když to vidíte teďka, dneska v sobotu. Využijte tu situaci a přijďte, podpořte. Rádi vás slezem, rádi vám ukážem, co všechno tady máme, poradíme, třeba i doporučíme. Takže jste zváni. Tak jo, mějte se, ahoj. Až tak na příští rok. Čau.